Tak dobrý den. My jsme se dohodli na Palonu, že druhou část po přednáškách bychom rádi věnovali otázkám, tak já se pokusím o krátkou a údernou řeč. Pokud se na věci, o kterých se tady bavíme, máme podívat v co nejjednodušším kontextu, tak já bych řekl, že spojujícím aspektem všeho je vlastně slovo víra. Když můj otec onemocněl rakovinou, tak šel do nemocnice a tam mu řekli, že se pokusí ho léčit, co to půjde, ale patrně v jeho stádiu choroby do roka umře. Tak ho léčili a do roka umřel. Když se to samé stalo mé kamarádce s podobnou diagnózou, tak ta nevěřila klasické medicíně, ale měla předchozí zkušenosti s různými jinými formami léčitelství, tak odjela do Peru, tam byla za docela drsných podmínek herbalistou, šamanem v jeho zařízení uprostřed džungle na dietě několik měsíců spolu s různými rostlinami, léčená ayahuaskou a tak dále. A překvapivě, když se vrátila zpátky, tak překvapení doktorů se vyléčila, vrátila se zdravá. Podobný příběh, možná znáte pátra Františka Liznu, měl diagnostikovanou obdobnou chorobu, řekl si poslední dny svého života, nechci trávit v nemocnici, vyrazil na pouť do Santiago de Compostela. A kráčel, doktoři ho to velmi zrazovali, protože řekli, že bude bolestivě umírat na té cestě. On překvapeně neumíral a kráčel, až došel do té Santiago de Compostela. On si vzal tu dlouhou verzi. No a když tam došel, tak se vrátil zpátky za svými doktory a ty překvapení zjistili, že ta nemoc zmizela. Co si o tomhle to myslet? Já neříkám, že bych nevěřil konvenční medicíně. Konvenční medicína je fantastická, udělala neuvěřitelný pokrok v léčení všeho, včetně rakoviny. Jo. Tak se třeba ta choroba léčila před 10 lety a dnes, to je nebe a dudy. Ale princip vlastně vašeho chování je ve finále závisí na víře. A já si myslím, že dost důležitá je vlastně víra, kterou máte v to, co děláte. Například další situace, Ludmila Mojžíšová, tady byla známá zdravotní sestra, která dokázala ženám, které nemohly poradit, předepsat jakési cviky, oni cvičili a nakonec otěhotněli a porodili, nemohli otěhotně, to mluvám se. A jak je to možné, tak všichni teda se to snažili kopírovat, když Mojžíšová umřela, tak dál někdo předepisoval ty cviky, ale bez Mojžíšové to přesto fungovat překvapivě. Je strašně důležité, jakou vnitřní formu víry vy v sobě nastavíte, když něco děláte a podle toho se vlastně ty věci začnou odvíjet. Na druhou stranu, pokud je zase všechno jenom o víře, tak potom je asi velmi zvláštní, že cokoliv si usmyslíme, se nestane. Že? Tak důležitá je jakýsi balanc mezi těma dvěma věcma. Já jsem donátorem něčeho, co se jmenuje paranormální výzva. A tam chodí hodně lidí, kteří věří, že mají paranormální schopnosti se nechat otestovat s tím, že když ty paranormální schopnosti předvedou v dvojitě zasledovaném experimentu, který je v souladu s vědeckým zkoumáním světa, když předvedou tomu, čemu věří a co přesahuje konvenční fyziku, nebo to, jak se věda myslí, že funguje realita, tak dostanou spoustu peněz, tam několik milionů korun. Chodí tam různý proutkaři, kteří například testují, jestli v krabicích, 30 krabicích je živá věc, například květina, nebo mrtvá věc, kámen. A označují třeba tu krabici teda vždycky, jestli je to tak nebo onak. Kdyby se trefili a stačí přibližně jako trefili, mají třeba možnost mít dvou omylů, tak by vyhrávali tu cenu. To je docela jako motivující. Nicméně situace je, že ze všech těch lidí, kteří věří, že teda něco umí, tak se zatím nikdo netrefil. Zrovna tento pokus dopadl tak, že 14 z 30 krabic bylo správně identifikováno. To byste asi dokázali všichni, kdo byste si házeli korunou, jak to dopadne.
A ta paranormální výzva mě přišla jako zajímavá věc. Ve světě existuje podobná situace ve formě Randyho výzvy, kdy vy metodami vědy zkoumáte něco, co už je za vědeckým poznáním, s tím, že máte otevřenou mysl a necháváte prostor pro lidi, kteří zkrátka věří, že můžou existovat fenomény, které ta věda ignoruje, nechce vidět. Jde o to, jestli ty fenomény jdou nějak rozumně zkoumat nebo ne. V případě, že se vám něco stane, vys ty příklady s léčením, tak v takovém případě samozřejmě nic zkoumat nemusíte. Jde o váš život a jde o to, jak dopadne tenhle ten jednotlivý příklad. Jo. Tam těžko, ale vlastně tyhle ty fenomény zkoumat i na obecné úrovni. Jak zkoumat, jaký se vytvoří jako raport mezi léčitelem a mezi tím klientem. Jak to vůbec opakovat, jo? Jak to celý jako, jak to uchopit, to téma. Já teď udělám takový úkrok stranou. Typická situace podobného rozporu je, jak funguje vědomí. Jo? Vlastně mantrou veškeré spirituality je fenomén vědomí. Jsou tady dva samozřejmě názory, které se odporují. Jeden názor produkční teorie vědomí. Vědomí je výsledkem práce neuronové sítě v mozku, jo, a běží na materiálním substrátu mozku. Transmisní teorie vědomí, to je to, jak včera pan profesor Grof říkal, vědomí je kosmický fenomén. Neuronová síť není v podstatě nic jiného, než dejme tomu televizní přijímač, který máte doma, něco přenáší, ale všichni bychom se smáli, kde jsme věřili, že ty postavičky jsou v té bedně, nebo že televizní přijímač vytváří to, co v něm vidíme. A teď, jak se rozhodnout, jestli platí produkční teorie, což je v podstatě materialistická teorie, nebo teorie jakéhosi transcendentálního principu vědomí, které vlastně oživuje bytosti, které potom vnímají. Ono to vypadá tak, že se člověk musí rozhodnout. On se musí rozhodnout, jestli chce vědu nebo chce víru a jít třeba nějakými metodami léčení skrze šamanské postupy, jestli je to produkční nebo transmisní teorie toho, co je fenomén vědomí. Já bych řekl, že vlastně to bude patrně, pokud se o tom budeme na tom zamýšlet, bude to mnohem, mnohem komplikovanější, ty odpovědi. Typickou situací je progres, který dělá dneska technologie deep learning, já jsem o tom mluvil úplně v úvodu téhleté konference, když jsme zahajovali, že jsme před několika týdny byli svědky toho, jak počítač umělá inteligence porazila velmistra hráče Go. Go je nesmírně zajímavá hra, která je jistým způsobem obtížně algoritmizovatelná než šachy. A jestliže dokázal někdo porazit velmistra v Go, musel projevit intuici. Ta hra se hraje silně intuitivně. Stalo se to tak, že umělá inteligence vymyslela tah v té hře, který by lidský hráč považoval za špatný, ale ona následně vlastně tou hrou prokázala, že tenhle ten úkrok stranou, jo, ten nový pohled na samotnou hru vedl k jejímu vítězství. My se můžeme velmi záhy dostat do situace, že nové paradigma nenadefinuje a lepší aproximaci reality v myšlení a vědě, nadefinuje my. To může nadefinovat umělá inteligence, která bude k tomuhle tomu vytvořena a která bude víceméně pracovat způsobem, že my ani sami nepochopíme, jak se to stalo. My nedokážeme pochopit vlastně, jak ten program založený na deep learning ten tak vymyslel. My to nevíme. My jenom víme, že se učil, něco se v něm stalo a následně prostě byl schopen, viděli jsme to, porazit nejlepšího hráče v Go. A prostě není to tak, že tady máme spiritualitu, nějaký prostě mystický teorie, tady máme vědu, která se rozhodně nedá ignorovat, protože přináší fenomenální výsledky, každý máme v kapse mobilní telefon. Patrně ty interpretace a to, co se přihodí, to vlastně čemu budou jednou věřit o povaze světa naše dětí, bude velmi překvapivé. Nikdo z nás to nedohlídne. A jenom vám třeba řeknu příklad, co, kam to celé může jít. Když tady včera pan profesor Horáček měl výbornou přednášku o psychedelickém výzkumu a popisoval vám tady fungování neuronových sítí a všechny ty propojení tam tak dále,
Tak já jsem mu říkal, nebo pak jsme se ptali, o čemu věří. On říká, samozřejmě vědec, já věřím produkční teorie vědomí, věřím tomu, že neuronová síť je ten substrát, na které to všechno běží. Říkal, jak je to vlastně pro něj stále v jakési tajemné rovině, že máme 100 miliard neuronů v mozku a ty jsou propojeny na zájem 3 až 10 000 spojeními. Každé to spojení má odlišnou sílu. To znamená, že vlastně počet všech možných stavů mozku bilionkrát překračuje ještě mnohem větší číslo počet všech atomů ve známém vesmíru. Jo, že vlastně je to taková kapacita, že vlastně není pro ně překvapivé, že vlastně ten systém nakonec zrodí něco, jako je identita, ego, sebeidentifikace. Ale pokud chcete například jako teorie, která by vysvětlila spiritualitu a která by vlastně nemusela příliš opouštět neuronové sítě a vlastně nějaký pohled vědecký, tak stačí se jenom představit, že někdo domyslí teorie třeba na nějaké kvantové úrovni propojení neuronových sítí, které zatím vypadají, že jsou lokální, že jsme prostě každý oddělen od ostatního člověka, tak, že by vlastně mozky lidí byly navzájem propojeny. Kdyby se totiž ukázalo, že na nějaké úrovni se vlastně mozky propojí podobně jako počítače v internetu, dojdete vlastně k řešení poměrně snadnému věcí, jako je kolektivní nevědomí, morfické rezonance Ruperta Sheldrakea, který ukazuje, že vlastně kmeny opičí, které se něco naučí na jednom ostrově, tak někde jiné stejné kmeny opic se tuhletu vlastnost začnou jí používat, aniž vlastně došlo ke kontaktu těch jedinců společně. Dokonce potom můžete začít uvažovat na úrovni toho, že v situaci, kde například známý fenomén český hor spiritismus, vyvoláváte prostě a mluvíte jako se svojí babičkou, vyvoláváte jako duchy, tak vlastně dochází k tomu, že identity lidí stále zůstávají obtisknuty v nás všech v kolektivně distribuované neuronové sítě. Ty teorie, které se vlastně dají vymyslet o tom, jak funguje svět, jak funguje lidská identita, jak funguje vědomí, můžou být natolik fantaskní a natolik převratné a nové, aniž bychom museli nezbytně opouštět vědu, jo, území vědy. Stále můžeme tam jako mít nějaký hmotný substrát, nemusíme používat slova jako pole, jo, nějaký podivné názvy, energie, které vlastně nemají žádné definice. Často jsou světy vědecké a světy různých teorií, které jsou řekněme spirituální, obtížně propojitelné proto, že vlastně ty pojmové slovníky jsou navzájem naprosto neslučitelné. A víceméně ten, aby k tomu se sloučení došlo, tak je podle mě nutný udělat úkrok stranou a přemýšlet mimo veškeré kontexty, mimo takové ty staré kategorie, protože co si budeme povídat, rozdělení na duši a tělo, to je opravdu kategorie, která stará 1000 let, jo? Jako tam pokračovat pořád v tomto starém druhu myšlení, těžko říct, jestli nás to povede dál k poznání. Jo. Ta moje přednáška se jmenuje kritické myšlení, je nutné používat kritické myšlení, ale zase jako nebýt jeho zajacem a hledání pravdy. Ono je totiž otázkou, co vlastně hledáme za pravdu. Jestliže si myslíme, že jednou poznáme náš svět natolik dobře, že ho budeme znát úplně, že uděláme jednou tomu teorii všeho, že se přiblížíme úplné pravdě, otázka je, jestli vůbec nějaká pravda je, protože jestliže dneska víme, a to je věc, která už je nesporná, že klasická fyzika od 20. let neplatí, jinými slovy, že objektivní realita, příroda, která by se jevala každému pozorovateli stejně, neexistuje. Takováhle interpretace je nesmyslná. Jestliže vlastně řekneme si s Wernerem Heisenbergem, a tím bych zakončil tuhletu přednášku, který má velmi, velmi pěkný citát, že přírodní věda nepopisuje a nevysvětluje jednoduše přírodu. Je částí vzájemného působení mezi přírodou a námi. To, co pozorujeme, není příroda samotná, ale to, co příroda odhalí našim metodám kladení otázek. Patrně to, na co se koukáme a kdo se kouká, to je vzájemně velmi rafinovaně propleteno. Jakmile se tam udělá někde nějaký jako jasný předěl, tak se celá ta věc strašivě redukuje. A ve finále není pravda, že ve vědě nejde najít spiritualitu a není asi ani pravda, že by ve spiritualitě nešlo používat vědecké metody nebo vědecké způsoby zkoumání. A řekněme si to možná s posledním citátem Wernera Heisenberga, který kdysi odpověděl na podobné dotazy, že první loknutí ze sklenice přírodních věd z tebe udělá ateistu. Ale na dně téhle sklenice na tebe čeká Bůh. Děkuji.